Stejně jako v předchozích letech, také letos vám přinášíme novinky o investicích obce Josefov. Koncem dubna jsme se sem vydali v roce 2021 s naší kamerou vůbec poprvé. Setkali jsme se se starostou Vojtěchem Pospíšilem, aby nás seznámil jak s aktuálními, tak s plánovanými projekty. Naše první zastávky se uskutečnily v blízkosti místního kulturního domu, přičemž první z nich byla u nových vitrín. Měli jsme tady staré informační tabule, vitríny, a nahradili jsme je novými, moderními. Ještě teda nejsou s popiskama, ale věřím, že budou lidem sloužit ku prospěchu a budou se na nich dozvídat jenom pozitivní informace. Teď se nacházíme u našeho sběrného domečku na tříděný odpad a u jednoho z našich hnízd na tříděný odpad a na komunální odpad. A plánujeme tady v letošním roce tady tuto plochu vyměnit panely za dlažbu a mírně to zvětšit o nějaký metr, aby to vypadalo úhledně, a přehradit to takovým pěkným plotkem dřevěným, aby to sedělo i tady k tomuto domečku a v uvozovkách, ne že nehyzdilo, ale naopak zkrášlovalo, i přesto, že se jedná o odpady, tak aby to vypadalo úhledně v duchu naší obce. Poté jsme se přesunuli k víceúčelovému hřišti. Plánujeme tady zhruba za necelý měsíc upravit nebo respektive vyčistit povrch tohoto hřiště, kdy se vlastně vyčistí ten starý písek, srovná se to novým pískem a prakticky proběhne nejenom k vyčištění toho povrchu, té umělé trávy, ale i k zasypání a vyrovnání. Proběhne tady také výměna sítí. A v dohledné budoucnosti se musíme zamyslet i nad výměnou nebo nějakou rekonstrukcí tady těch mantinelů okolo, protože už začínají být opotřebované, ale teď aby ta plocha byla bezpečná a samozřejmě těm našim uživatelům, občanům, se tady dobře sportovalo. Věříme, že brzy zase budou moct se tady vyžívat, tak aby se jim sportovalo se vším komfortem a bezpečím. Prostor za čistírnou odpadních vod využije vedení obce k výstavbě sběrného dvora. K té dojde letos na podzim. Máme stavební povolení, v rozpočtu máme připraveno milion korun, měl by stát někde kolem milionu korun, zatím teď nám projektanti ještě vyčíslují částku a chceme to zbudovat, protože se snažíme s odpadama nakládat zodpovědně a sběrný dvůr v obci chybí a věřím, že dojde k naplnění tady tohoto našeho cíle. Samozřejmě budeme se snažit na to získat nějakou dotaci, pakliže se nám to podaří, tak ty prostředky, které ušetříme v rozpočtu na zbudování sběrného dvoru, tak vlastně s nimi počítáme na další drobné opravy, které máme v obci spousty. Zásadní investicí obce také byla koupě nové strojní techniky. Takže jsme zakoupili nový traktor, malotraktor Lamborghini za nějakých 700 tisíc korun, mám za to, že snad. Pak jsme koupili travní traktor Goliáš za nějakých snad 150 tisíc korun, takže bezmála za milion korun jsme pořídili techniku našim zaměstnancům a věříme, že jim bude sloužit dobře k jejich práci a k uspokojování potřeb nejenom obce samotné, ale i našich občanů, protože sečeme travní prochu některým občanům, kteří potřebují. A věříme, že nám ty stroje budou sloužit dlouho, tak jako ty naše stávající, které sloužily snad 15 let. Pane starosto, my jsme spolu probrali ty zásadní větší investice, jaké další projekty plánujete? Tak vše se bude odvíjet, tak jak jsem zmiňoval, od sběrného dvoru a případné dotace. Takže v případě, že se nám dotace podaří získat, tak bychom velmi rádi ještě vyměnili dlažbu před kostelem, opravili dlažbu před nebo na zastávce směrem na Hronína, na Dolní Bohanovice a na Lužice. Poté vlastně budeme dělat ještě doplnění lamp veřejného osvětlení v ulici Sportovní. Chtěli bychom také ještě přidat dvě lampy k víceúčelovému hřišti, aby tam docházelo, pokud tam bude někdo sportovat v nočních hodinách nebo v pozdějších hodinách, tak aby tam to světlo bylo daleko, daleko kvalitnější než je teď. Poté samozřejmě budeme, ještě nám zbývá poslední ulic z rekonstrukce místního rozhlasu v ulici Dolní, takže to budeme provádět i bez ohledu na sběrný dvůr. Mnoho let neuskutečněnou investicí je cyklostezka z Josefova do Prušánek. Vojtěch Pospíšil, stejně jako jeho předchůdci, se snaží tento projekt zrealizovat.
To však vázne na výkupu pozemků a složitých vlastnických vztazích. Za tu dobu, co já jsem starosta, tak se mi podařilo vykoupit nějakých snad 15 pozemků. Nyní nás zbývá vykoupit v uvozovkách posledních 26 pozemků z celkového počtu nějakých 96. Takže jsme nějakým způsobem aktivizovali plán, začali jsme se tomu aktivněji věnovat, takže znovu jsme vyzvali majitele či spoluvlastníky či vlastníky těch pozemků. Malinko nám tomu dopomohl i nový občanský zákoník, kdy vlastně je možnost odkupovat spoluvlastnické podíly a taktéž ta vlastnická či spoluvlastnická struktura těch vlastníků pozemků se značně změnila. Jedná se o stěžejní propojení, které využívají jak děti k dopravě do školy, tak dospělí k návštěvě lékaře. Výstavba cyklostezky je tedy důležitá s ohledem na bezpečný pohyb po komunikaci. Už tak vysoký provoz zde bude v budoucnu ještě více zatížený. Má dojít k realizaci 55 silnice na dálnici, takže dá se předpokládat, že ten provoz tady ještě více zhoustne. Takže z toho důvodu potřebujeme prostě ty cyklisty nebo i pěší přesunout na cyklostezku, aby nedošlo k nějakým úrazům, nedej bože, prostě k nějakému tragickému fatálnímu neštěstí. Takže z těchto důvodů budeme rádi, když se to podaří a zdvořile žádám všechny spoluvlastníky těch pozemků na cyklostezku na Prošánky, aby umožnili tady toto dílo vzniknout. Ze stejných důvodů plánuje vedení Josefova také cyklostezku do Dolních Bojanovic.